proti Zlínu se vždycky hraje špatně a je jedno v jakém rozpoložení, ale věděli jsme o tom, trenéři nás na to připravovali, říkali nám, jakou mají šňůru, jak tady hrajou a takže jsme čekali těžké utkání a to se taky potvrdilo a je to hodně nepříjemný soupeř. Já myslím, že tam bylo hodně osobních soubojů, bylo to urputný, udělali jsme tam chyby. Myslím si, že ty góly byly trošku zbytečné po našich chybách, když jsme jim to přihráli, a což nás trošku dostávalo dolů. Ale my důležitý, že jsme vyhráli na ty nájezdy a ten další bod jsme si odvezli. Myslím si, že proti Varům si moc neoddech, nemáme jim co vracet. Snad jsme ještě neudělali 3 body proti ním, takže musíme vyhrát.